Labirint poznávání. To je projekt, který na gymnáziu na Palacha probíhá již několik let. Jedná se o soubor přednášek, kdy si profesoři připraví přednášky a prezentace pro své studenty. Téma je jednotné, avšak každý vyučující prezentuje téma z pohledu svého předmětu. Studenty tak inspirují přemýšlet o tématech z více různých úhlů pohledu. Poté s učiteli mohou diskutovat a zabývat se problematikou či podstatou samotného tématu. Labirint poznávání děláme již třetím rokem. Začali jsme vlastně, byl nápad kolegů a prvním tématem, co jsme měli, byla migrace, což bylo velmi aktuální téma před dvěma lety a i dnes se o tom hodně diskutuje. Minulý rok to byla Čína a její politika, no a tenhle rok jsme se rozhodli pro terorismus. Já si myslím, že je super, že naše škola vůbec něco takového organizuje, že stejně jako minulý rok, kdy vlastně bylo téma Čína, tak se bavíme o nějakých aktuálních tématech, které ovlivňují nějak naši společnost nebo konkrétně nás. A hlavně, že jsou to témata, o kterých bychom se třeba sami neměli nějakou motivaci něco hledat. Já si myslím, že to je poměrně aktuální tématika a je vždycky dobrý nějakou nenucenou formou těm lidem dát nějaký echo, aby měli nějaký jako know-how. Líbí se mi, že je možnost zvolit si přednášku v angličtině od Johna, který má na to v podstatě, řekl bych, jiný pohled než většina Čechů zrovna na ten terorismus, protože v Anglii nebo ve Velké Británii se stalo mnohem víc teroristických útoků než v Česku, kde se nestal v podstatě žádný, až na nějaké ty výjimky na konci 80. let. Přijde mi to dobrý v rámci vlastně toho, jak se student může dozvědět něco i jako o tom, co se děje třeba ve světě. Nějaký aktuální dění ve světě, protože to, co se probírá ve výuce, to je spíš takový to, co by se jako mělo dělat a co už se událo. A tohle jsou takové aktuální věci pro ty studenty, proto je to dobrý, aby měli trošičku přehled i o těchto věcech. Bylo to celkem zajímavé, protože si myslím, že jsem o tom tématu moc nevěděl, takže jsem se dozvěděl mnoho nových věcí. Například o RAF jsem nevěděl vůbec nic. Já jsem třeba byla na té abstraktní malbě a mě to hrozně bavilo, protože jako já hrozně ráda kreslím a mohla jsem jako kreslit. A zároveň mi přišlo dobrý jako vyjádřit něco o tom terorismu. Tak nevím, jak to vzdělá ty lidi jako v jiném ohledu, než jak se vzdělávají v té škole normálně, což si myslím, že je fajn. A ne všichni by si tohle nějak sami dohledávali ve volném čase, takže to je fajn. Hlavně jsem ráda, že jsou tady nějaký odborníci na dané téma a že se určitě dozvím ještě něco dalšího. V jednu hodinu odpoledne následovala samostatná beseda, na kterou přijal pozvání sám docent Marian Brzy-Bohatý, děkan Fakulty bezpečnostní a právní policejní akademie. Jeden z nejuznávanějších odborníků na terorismus u nás. Terorismus se v podstatě, teror se zrodil v podstatě se samotnou existencí lidské společnosti a pravděpodobně s ní i zanikne, ale bude ji doprovázet po celou dobu jeho vývoje. Terorismus je globální problém a můžete se s ním setkat po celém světě, takže omezovat ho nějakou dílčí oblast není reálné. Pro gymnáziu na Palacha František Zelenka a Vitalij Bilaňuk.